Krásný den, dneska vám ukážu, jak se stříhají mladé levandule, které jsem si rok předtím vysázela, namnožila z řízku a teďka už mají narostlé hodně zelené hmoty, tak je potřeba je zkrátit o třetinu, aby lépe kvetly. Pokud máte takto namnožené levandule, tak já vám ukážu, co s nimi, aby právě udělali ještě širší keřík a měli více květů. Tak, tady mám levandule, které jsem si namnožila loni v dubnu z řízku. A tak to vypadají vlastně za rok, jak jsou nádherně velké. Jak jsem je namnožila z těch řízků, se můžete podívat do videa, které už jsem natočila loni. Takže já vám tady můžu dát někam odkaz, abyste věděli, jak se to dělá. No a dneska máme 31. března, kdy toto video natáčím a je to vlastně rok od toho, co jsem si ty levandule z těch řízků namnožila. A teď vám ukážu teda, jak se stříhají, aby se ještě více rozkošatily. Takže to znamená, že když se podíváme na ty levandule, tady vám to ukážu třeba tady na té menší, takže když se podíváte, jak je takhle vysoká, tak asi o třetinu ji zkrátíme. To znamená, že ji vezmeme asi tady takhle v této výšce. Jo, takže se nebudeme bát a zakrátíme ji ty horní vrcholky asi tady o tuto délku. Takto. Jo? A prostě postupujeme dál. Tak, tady vidíte už, jak jsem zakrátila tady tyhle ty a ty to zůstaly. A ty budu zakracovat taky. Tak, tady vidíme tu levanduli už ostříhanou celou, takže o jednu třetinu ji nahoře zakrátíme tímhletím způsobem. A tady budeme pokračovat u té další znova. Ono se to zdá, že je to takové drastičtější, ale opravdu se vám pak odmění bohatším kvetením. Můžu zkusit některou levanduli nechat neostříhanou, třeba tady tu nejblíž, a pak ji můžeme později porovnat s těmi ostatními v nadcházejícím období. Tak, tímhleto způsobem si tu levanduli udržíte více let v kondici, předejdete k tomu, aby vám dole vyholovala a dřevnatěla a byla potom jenom na koncích zelená, kdy už vlastně se dá těžko s ní něco dělat a těžko se omlazuje. Takže takto ji budeme udržovat, lépe se nám rozkočatí, udělá širší keře a bude bohatě kvést. Kdo mě ještě neznáte, komu jsem se nepředstavila, jmenuji se Michaela Maťhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylin pro naše zdraví, radost i krásu. A můžete si stáhnout ode mě nějaký e-book zdarma, například jak si vypěstovat 7 bylinek za oknem a nebo jak si posílit imunitu díky bylinkám. Mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa.